Takže vítejte u naší komedie na tenisovém kurtě. A letí. Jo. Trefíš. Je to napínavé. Bude se odpalovat. Tým Radější prohrává. Ale tady tým barevné tričko vyhrává. Jasně, ano. Naše komedie je pořád zvláštní, ale... Jo! Jo. Odpaluj. Trefila se do hlavy. Na druhou stranu. To je to samý sprinter, jako tomu koukáš, rodilej. Akorát klame barvou v pleti. Naše kamera nestíhá snímat míč. Jsi cheater. Ano, odpaluje se, jo. Ne! Náš míček trefil začarovanou bránu. Šopa. Míček letí. Naše komedie už má přes 2 minuty. Jo. Letí míček. A netrefil se. Je to velice únavné, pane. Tady náš Blesk už asi taky nemůže. A trefilo to naši začarovanou síť. Akrobatický pohyb. Ale já už jsem zvyklý teďka. Tady máme akrobata. Já tohle dělal šílená mína. Lítají tady míčky všude. A naše komedie už má 3 minuty. Dámy a pánové, to jsou jako 3 hodiny. Akorát v menším provedení. Takže tady náš cheater odpaluje. Tak už ne. Cheater odpaluje. A Blesk odpaluje. Cheater. Blesk. Hotovo? Smích. Jej. Au. Takže Blesk se připravuje k odpalu. A trefilo to začarovanou síť. A Blesk to nestihl. Z Bleska už není Blesk. To bylo nečestné, nesportovní a Mirek už si by to životě neudělal, ale... A naše komedie už má 4 minuty. Ano, stříví se? Sledujeme tento zápas. Na život a na smrt. Blesk odpaluje. Ano. A trefilo to začarovanou síť. Lidi! Lidi! A loučíme se s cheaterem, Bleskem a dvěma lidmi, kterým jsem nedala jméno a začarovanou sítí. Konec filmu.